Přeji vám pěkný den, u mikrofonu Tomáš Obořil, Forex Trader a kdyby vám někdo řekl, že v tomto roce 2018 používal dílčí strategii, kde dosahuje úspěšnosti 91,6% při obchodování s money managementem 1 k 1, zajímalo by vás to? Pokud jo... Tak to je přesně to téma, o kterém se budeme bavit dneska, protože dneska, pravděpodobně večer, vyjde naše nové téma, které se jmenuje Dvojité a trojité dno, vše o mimořádně silných situacích na trhu. A bude to zase opět velmi zajímavé. Jinak, já se dneska tak pokokuji po aktuálním Auto USD, protože aktuální Auto USD vypadá velice dobře. Když se podíváme na vyšší timeframe, tak no, já myslím, že nemusíme nic úplně jakože říkat, že zase se to trošičku opírá uh, o dnešní téma. Každopádně, uh, na tom hodinovém time frameu se mi situace velice zamlouvá, protože uh, zase no, nemusíme úplně asi moc mluvit. Je tady situačka, kdy máme v této poslední fázi toho trhu v podstatě jeden engulfing, druhý engulfing, třetí engulfing. Je to takový svícov, taková vesnička plná svící. A současně se to opírá o nějakou úroveň, která tady byla zhruba někde tady, takhle tady v těch mezicenách, je to asi někde tady, taková uh, SR úroveň. No a současně k nějakému swingu je tady docela jakože kam jít, takže se mi docela začíná líbit uh, tenhle ten prostor. A protože uh, tady mám po signálu a současně se mi tady vytváří uh, signál číslo 2 a signál číslo 3, tak zatím nebudu vstupovat, protože je 11.10, není vlastně tady ta svíce zdaleka hotová. Ale pokud by to klaplo a tady ta svíce chtěla uzavřít, tak by se mi to hodně líbilo k exekuci toho obchodu. A líbilo by se mi i to, že by tady teda pravděpodobně vzniklo potenciální riziko asi do 15 pip, pokud ta cena hodně nezabere nahoru, pokud teda vůbec zabere. Ale potenciál by tady vznikl asi max 50 pipů. Takže to je skoro 3-1. To mi připadá jako docela dobrý trade. To je ode mě všechno, přeju vám první den a dnes večer to očekávejte.